Ahoj všichni, vítám vás u nového videjka. V tomto videjku jsem se rozhodla, že bych vám mohla ukázat, jak získat vlastně neviditelnou hlavu, která nestojí až tak moc robuxů. Takže myslím, že můžeme jít na video. Jako první půjdeme sem. Poté do vyhledávače napíšeme Egghead. Potom vyhledáme a klikneme na tyto 3 čárky. Klikneme sem a napíšeme 0 a 0. Jak si můžete všimnout, máme tady tuhle hlavu Cool Egg a tu si vlastně vezmete nebo koupíte, je zadarmo, takže si jenom vemte. Takže hlavu už máme a už jenom potřebujeme ty vlasy. Takže půjdeme zase do vyhledávače a napíšeme tohle. A vyhledáme. A kupte si tyto vlasy, a nebo ty, co jsem měla na začátku já. Můžete si koupit i tyto. A potom, jak už ty vlasy teďkon máte, tak jděte sem a klikněte na Head and Body. A tady vidíte, že tady je ta hlava, tak si ji nasaďte. A jak můžete vidět, mám prostě neviditelnou hlavu. Mně to přijde hodně jako hezký a určitě napište do komentářů, jak se vám to líbí. A tohle byl ten teda tutoriál, doufám, že se vám líbil, určitě dejte like, odběr, budu moc ráda a mějte se hezky. Ahoj!